a můžete se na ně i ptát, tak pro vás mám krátkou prezentaci, která bude trvat zhruba hodinu a tři čtvrtě. Ne, asi 20 minut, ale já jsem hodně výřečnej, takže vám nemůžu nic garantovat, neslibuju nic. Ale je to na to téma, na který se tady koná ten cyklus těch různých přednášek a debat. Svět médií 21. století, což mě ten název se přiznám trochu pobavil, protože já si říkám, když si zapnu prezentér, že to je vlastně svět médií pro nás, který jsme se třeba stejně jako já, nevím, kdy vy jste se narodili, já jsem se narodil v roce 96. Takže svět médií ve 20. století je pro mě takový těžko představitelný. Já vlastně nevím, jak vypadal, ale typuju z těch fotek, které se dochovaly z tohoto temného období lidstva. Například z otevření McDonaldu. Tady vidíte pana Jonáka, bývalý pan prezident v kratě. Byla to těžká doba rozhodně. Svět médií ve 20. století, svět módy ve 20. století, můžeme si povšimnout, stál opravdu za pozornost. Ale my jsme ve 21. století a pojďme se teda podívat na to, co jsem si pro vás připravil. Na začátek je slušný se představit, tak já se slušně krátce zkusím představit. Je mi 25 a už 9 roků natáčím na YouTube a působím na sociálních sítích, což je dinosauří věk. Já si připadám jak dinosaurus, když otevřu TikTok, vidím tam 12-letý TikTokery a TikTokerky, říkám si, je čas na zasloužený důchod, zřejmě. 850 tisíc počet followerů, když mě někde představuju, padá 30 pod 30. To je žebříček, který dělá Forbes už asi 10 let, takže už je tam asi 300 lidí, za chvilku jim dojdou lidi pod 30 let, už tam nebudou mít koho dát. Ale já jsem i v žebříčku 180 nad 180, což je 180 lidí nad 180 centimetrů, kteří se chystají převzít světovládu. Takže pokud bychom měli nějaké zájemce, vzadu je merch a zároveň přihlašovací formulář, můžete vyplnit. Není, nechoďte tam, prosím vás, nechoďte tam. Když mě někde představují, padají tato krásná česká slovíčka, opinion leader, value leader, opinion maker, youtuber, instagramer, čeští obrozenci musí rotovat v hrobech. Když slyší tyhle ty šílenosti, takže já jsem si řekl, že se vydám na misi hodné obrozence, kterým ale nejsem, vymyslel jsem vlivník. Co, zkuste takhle palec do strany dolů, souhlasím, nahoru v pohodě, zkuste to. Dobrý, nahoru. Reakce jsou lehce rozporuplné. Počkejte, teď vám ještě řeknu, influencerka by byla vlivnice. Chápu, ano, obzvlášť dámská strana publika jasně ukázala svůj názor v tuhle chvíli. Dobrý, asi nebudu obrozenec, ale jak vidíte, jim se to líbí, jim se to líbí. Já jsem začal na tomhle kanále, Gameball.cz, kdysi dávno, svět byl skoro ještě černobílý, v roce 2012. Neptejte se, jak mě napadl ten název, já sám nevím, měl jsem nějakou slabší chvilku zřejmě. Herní míč.cz, no, tak takhle se jmenoval můj kanál. Na začátku jsem natáčel Minecraft, všichni hráli Minecraft v roce 2010, 11, 12. Nikdo na YouTube nenatáčel nic jiného než Minecraft. Potom jsem dělal tyhle ty titulkované parodie, to bylo moje první zabřednutí do světa parodií. A pak jsem začal dabovat a pod ruku mi přišel nebohý seriál Peppa Pig. Prasátko Peppa, který jsem zničil svojí hrůzostrašnou parodií. Peppu jsem přejmenoval na Slezinu a zanechal jsem na spoustě mladých lidí podle mě trvalý následky. Protože YouTube má automatický přehrávání, to znamená ty děti, co se tam koukají na prasátko Pepinu, koukají na ty epizody a YouTube jim tam jednou za čas pošle prasátko Slezinu. V téhle epizodě rodiče řešili, že nemají na zaplacení účtu za energie a že budou muset jedno ze svých dětí prodat řezníkovi. Takže zhruba takové věci se tam děly. Ano, tak na tom já jsem začínal. Daboval jsem mimo jiné i Láďu Hrušku, všeho uměla a kuchaře a tak dále. Takže jsem za sebou už v tu chvíli zanechal nějaký videa, který měl docela úspěch, ale já jsem začal mít pocit, že se trochu vykrádám, že jsem hodně na jednom místě, že úplně necítím, že bych se posouval dál. A tak jsem dospěl ke složitýmu rozhodnutí. Dneska by se možná dalo říct, že jsem měl syndrom vyhoření, já si to nemyslím, jen jsem se rozhodl, že už mě nebaví být ve škatulce kluka, co dělá parodie, protože věřím, že toho zvládnu víc. A měl jsem pořád problémy s autorskýma právama. V podstatě neustále tvůrci prasátka Pepy mě v podstatě křižovali každý den, mě proklínali, si myslím, z toho, co dělal YouTube. Takže jsem se rozhodl založit nový kanál a tam jeden čas každou neděli, dlouho mi to nevydrželo, přidávat videa.
A za tu dobu jsem měl šanci vyzkoušet spoustu různých formátů, od v úvozovkách velkých písniček přes nějaký vážnější věci, a v dnešní době dělám všechno možný. Cestování, toho moc nebylo, politika, toho bylo až moc, sociální sítě, velmi zajímavý téma, dneska se k němu určitě dostaneme, nějaký věci s přesahem. Kdyby mě někdo řekl v dobách, kdy jsem dělal prasátko Pepu, že se jednou budu hádat s českým premiérem po YouTube videích a Facebookových videích, jedna se budeme dělat reakční videa, tak bych mu nevěřil, ale ano, i to se stalo minulý rok, už nevím, kam dál dojít. A rád dělám experimenty, kam dál dojít. No, dělal jsem rozhovor s Dalaj Lámou, to mi spadlo do klína téměř náhodou a byla to obrovská podsta pro mě. Jeanem Claudem Junckerem, bývalým prezidentem, předsedou Evropské komise, tancoval jsem ve Stardance a dělali jsme i televizní dokument pro jedničku, pro ČTčko, kde jsme se snažili přijít na kloub tomu, proč v českém školství tolik nejsou moderní dějiny. Napsal jsem dvě knížky. Ale je to 9 roků. Za 9 roků se to dá stihnout opravdu hodně. A jak jsem říkal, jsem dinosaurus. Tak se pojďme podívat do té prehistorie. Do těch těžkých začátků. Jak teda na to, když jsme přišli my youtubeři, vlastně úplně disrupce určitá toho mediálního světa, jak na to reagovala média. Tak nejdřív si toho všimli marketáci, protože samozřejmě youtubeři se ukázali být zajímavým nástrojem v prodávání věcí, nabízení různého obsahu a tak dále. Jak reagovali tehdejší vlivníci? Tak, definice youtubera se tehdy dost množily, ale tady mám ty dvě hlavní. Ta první. Děti sedí u počítačů, poslouchají, co jim říkají nějací debilové, kteří si říkají youtubeři. Definice číslo 1 od nikoho jiného než pana Jiřího Bartošky. Ten už, samozřejmě to už je několik let staré, dneska už je ten pohled trochu jiný, ale vsadím se, že vás druhá definice hodně překvapí, respektive její autor. Musím říct, že mám velkou radost, že vzniklo nové komunikační médium. Svět youtuberů je strašně důležitý, protože vytváří nové vzory pro děti. To, přátelé, věřte mi, řekl Miloš Zeman. Já vím, já jsem byl taky překvapený. Ne, řekla to Veronika Žilková. Takže žádné velké překvapení se dnes konat nebude. To byla Veronika Žilková. Ale samozřejmě od té doby se leco změnilo. Youtubeři, influenceři, instagrameři se doslova exponenciálně šířili společností a dnes jsme promořili už téměř celou společnost. Protože dá se říct, že všichni už jsme tak trochu vlivníci. Každý z vás je tak trochu influencer, možná máte vliv na svý rodiče, sourozence, pár kamarádů. I to z vás dělá svým způsobem influencery. I učitelé byli vlastně vždycky influenceři. Měli vliv v těchto těch aulách na tolik lidí, ke kterým mluvili. Takže tohle není nový fenomén, to je akorát nový prostředí, ve kterém se vyskytuje. No a ti přehlížení influenceři, kteří byli často v médiích prezentováni jako nějaký děti, co si hrajou někde na sociálních sítích, se najednou začalo ukazovat, že ty sociální sítě nejsou tak nepřátelský třeba ani pro celebrity. Lucie Bílá si jako jedna z prvních českých tradičních celebrit založila Instagram. Na vás mám otázku, proč? Kdo z vás by tipnul proč? Máme mnoho rozmanitých názorů, které se odehrávají ve vašich hlavách, předpokládám. Tak kdyby někdo chtěl vykřiknout, proč si myslí, že se Lucie Bílá přidala na Instagram? Tamhle. Aby zaujala mladší publikum. Dobře. Nevím, ale jo vlastně, že jo, ale tvorbou taky by to mohla zkusit, ale proč ne? Lucie Bílá, zaujmout mladší publikum. Super point, máme někoho dalšího. Můžeš šmírovat svýho syna? No je to možný. Nemůžu to Lucie Bílé upřít, že by se o tohle snažila. Co myslíte, by mohl být takový víc biznisový důvod, řekněme třeba? Spolupráce, další výdělek, super. V bulváru? Bránice bulváru. Přesně jste shrnuli úplně všechno, co jsem vám chtěl říct. Takže ano, pro klasický celebrity, který se dřív stranili sociálních sítí, je to super kanál, skrz který můžou vydělat, skrz kanál, je to kanál, kde můžou odprezentovat nějakou věc, třeba nový projekt, nový album a nemusí spolíhat na to, že o tom napíše nějaký novinář, na kterýho se musí spolíhat. Čili pro ně je to svým způsobem nezávislost a zároveň možnost, jak šmírovat dceru. Rozhodně. Tady ten titulek proč pasuje možná trochu líp.
aktivity Dády Patrasové jsem sledoval velmi bystře a musím říct, že třeba příspěvek Miluju chleba je jeden z nejsilnějších momentů českého Instagramu, možná vůbec. Ano, Miluju chleba. Tak velký fanoušek tohodle, to jsem. Ale pojďme nepředbíhat, to už jsme v realitě v současnosti, kdy tyhle dva světy splynuly. Pojďme se vrátit do našeho hlubokého dětství, zpět do temných časů. Kdy tohle nebyly aktuální ikonky. Ty ikonky tehdy vypadaly spíš nějak takhle. Kdo z vás se na některý z nich pamatuje? Nostalgie. Je to ta, já taky, samozřejmě. Ano. A co tehdy frčelo? No tak třeba X-Teen. Pamatuje si někdo X-Teen? Pane bože. Jeden člověk. Takhle tehdy vypadala mladá generace, prosím vás. To jsme mysleli vážně. Tohle byly mýmy. Tohle. To je jak normálně archeologický nález v dnešní době. A takhle jsme psali. Myslím, že až archeologové tohle někdy objeví, to bude v podstatě stejný jako hieroglyfy. Budou tom se rozluštit, co to je. A pak přišli youtubeři ještě do toho všeho. No hrozný prostě, co je ta mladá generace zač, co se tady snaží dělat. Takže možná řekněme, nechci úplně generalizovat, ale řekněme, určitý množství starších prošlo třemi fázemi. Fáze číslo 1. Odpad. Sociální sítě jsou prostě hrozný, jsou tam ty mladí, dávají tam věci, kterým nerozumím. Nic pro mě. Potom přišla fáze 2. Můžu se přidat. Jak váš rodič najednou vám koukal přes to rameno a říká, a nemůžu i já si založit ten účet, teď to je takový hezký, teď já bych tam mohl přidávat třeba takovýhle věci do komunity Vařeníčko a maminky, těhulky a snažilky, přidávat spoustu gifíků. U toho to začalo, to byla fáze 2, ano, když probíhala ta adaptace starších generací na ty nové sociální sítě. No a potom přišla fáze 3, kdy najednou váš otec vstupuje do pokoje a říká vám něco ve stylu země je placatá, letadla vypouští viry a když rozřežeme babičku na nudličky, budeme mít 5 let štěstí. To je fáze 3, protože se do toho všeho samozřejmě připletla informace a mnoho informací. Informační džungle, ve který je složitý se vyznat i pro ty z nás, který s těma sociálníma sítěma v podstatě vyrostly. Hrnou se na nás informace z různých stran, my nemáme tušení, na který je spoleh a na který není. A tím, co projdeme za chvilku, co sociální sítě dělají s naší společností, můžeme rychle dojít k tomu, že jsme rozdělenější než možná za velmi, velmi dlouhou dobu. A jsme v těch příkopech zakopaný možná ještě hloubic. Já myslím, že všechno začalo tímhle momentem, kdy se zrušilo chronologické řazení. Tehdy jste viděli svůj feed a měli jste tam prakticky jenom vaše kamarády a řadilo se to podle času. Čili když někdo něco přidal před 2 minutami, měli jste to na prvním místě, když to někdo přidal před hodinou, měli jste to níž. Od tohohle sociální sítě ustoupili ve snaze zatraktivnit ty feedy. Takže vám tam najednou začali dávat to, co se líbí vašim přátelům, to, co sleduje vaše máma, to, co sledují vaše přátelé, co by se vám mohlo líbit, akce, kterých se účastní vaši kamarádi. A z těch feedů, který dřív byly opravdu náma kontrolovaný, se stalo něco, nad čím kontrolu nemáme prakticky vůbec. A často na otázku, proč se nám tam objevilo zrovna tohle, nemůžeme ani najít nějakou uspokojující odpověď. Takže svět médií ve 21. století se odehrává hlavně na těch sociálních sítích. A to je zvláštní fenomén, na který se pojďme kouknout, protože já mám pocit, že ohledně sociálních sítí se fakt málo ptáme. Fakt hodně málo. Protože pojďme se kouknout na nějaký prostředí, ve kterých trávíme dlouhý hodiny denně. Tak řekněme třeba kancelář. V kanceláři spousta lidí může trávit spoustu hodin denně, přesně ví, že na stole mají tenhle ten hrníček, košíček s těma tuškama, přesně ví, jaký tam mají, jaký propisky, že tam mají tenhle ten foťák na film, protože jsou hipstři z Letný, že tam mají sluchátka a tak dále a že vzadu sedí Markéta, která se tam radí s vaší kolegyní, se kterou pracujete už tak dlouho. Přesně znáte prostředí, ve kterém pracujete, protože tam trávíte tolik hodin denně. Škola, ano, tu známe velmi dobře, protože se posledních 100 let mění opravdu velmi pomalu, takže ani takhle historické fotky nejsou zas tak odlišné od toho, co třeba na základních školách, já si pamatuju jako malej, akorát ty budovatelské hesla už tam nebyly, tak za to jsem docela rád. Nebo auto, tak v autě, jak je spousta lidí, tráví třeba ve svém milovaném Fiatu Multipla, tráví spousta lidí mnoho času, diví se, proč na ně všichni koukají. No ale k těmhle těm prostředím, což může být škola, práce, auto, váš pokojíček, váš dům, váš byt, hovořím k mladé generaci ve 21. století, váš byt, never gonna happen to any of us, never. Ale máme tu další prostředí, ve kterém spousta z nás tráví spoustu hodin denně a to je telefon, sociální sítě, notebook.
Internet. Průměrný Čech stráví 2,5 hodiny na sociálních sítích. A když se koukneme do užšího výběru generace Z, tak u poloviny z ní je to víc než 10 hodin denně na sociálních sítích. Týká se to i mě. Ač je to moje pracovní prostředí, troufnu si říct, že na sociálních sítích, na e-mailu a tak dále, trávím víc než 10 hodin denně, což je hrozně moc času. A paradoxně vzato, tohle je to prostředí, kde možná trávíme toho času úplně nejvíc, ale známe ty pravidla toho, jak funguje? Těžko říct. Kdo třeba vlastní Instagram a WhatsApp? To je otázka, na kterou dokonce 29% Američanů neznalo, nebo jenom, pardon, jenom 29% Američanů znalo odpověď. Je to Facebook, dneska už Meta. Co mají sociální sítě jako hlavní zdroj příjmu? Můžeme si položit tuhle otázku. Asi tušíme, že to bude reklama. Tuší to jenom 63% lidí. Před kým skryje anonymní režim? Odpověď na tuhle otázku správně uvedlo jenom 24% lidí. No to skryje možná před dalšíma uživatelema na tom našem počítači, ale rozhodně ne před poskytovatelem internetu. To je důležitý vědět. To jsou takový vlastně úplný základy. A teď si představte, že byste neznali prostředí, ve kterém trávíte několik hodin denně. Že byste najednou přišli do té svý v uvozovkách kanceláře, ale tam by najednou všechno bylo jinak. Tohle tam nikdy nebylo. Dřív byl červený, bylo tam méně propisek, teď jich je tam víc. V životě jsem neměl foťák, teď ho najednou mám na stole. Jak je to možný? Pane Bože, kdo to za mnou sedí? To je Václav Klaus mladší? Jak se sem dostal? Co tu dělá? Najednou vstupuje do dveří váš rodič. Jak se sem dostal? Jakože, co tím chci demonstrovat je to, že i jako influencer vnímám, že moje práce je jako kdybych seděl u nějakého pracovního stolu a každou chvíli mi ho někdo úplně přeházel. A já jsem musel skoro každý týden učit znova a znova, jak u toho stolu pracovat. To je tak dynamický prostředí, ve kterém vy se musíte neustále adaptovat, kde vznikají a zanikají sociální sítě, kde najednou přijde TikTok a přejede prostě všechny během třeba roku a půl, že vás to učí adaptaci, která je hrozně super a hrozně důležitá a zároveň vás to učí vnímat, co se kolem vás v tom prostředí děje. Vy jste tvůrce, to je vaše pracovní prostředí, ze kterého vy si vyděláváte živobytí a vy musíte sledovat, jak se mění, abyste na něm dokázali přežít. A vlastně mě to dostalo k myšlence, že je to super průprava pro dnešek, protože i sociální sítě jsou prostředí, kde trávíme spoustu času. Ale opravdu málo kdo z nás, možná ne z nás mladších, ale málo kdo z nás zná odpovědi na to, jak funguje, proč tam vidíme příspěvky. Málo se ptáme. A drtivá většina lidí u používání sociálních sítí ani moc nepřemýšlí. Prostě konzumuje, co jim je předkládáno, neptá se, odkud jsou ty články, na který tam vidějí odkazy. Nepřemýšlej. Hlavním cílem sociálních sítí je co? Sbírat data. A vydělat, samozřejmě, i skrz sběr dat. Takže to je důležité si často připomínat, že sociální sítě tady možná se tváří, že jsou proto, že nás spojujou a chtějí, abychom byli blíž a tak dále, ale přece jenom jsou to pořád firmy, které mají akcionáře a které chtějí především vydělat. Jak vydělat? Musíme tam trávit víc času, co nejvíc je možný. Musí to v nás vyvolávat nějaké emoce. Často vidíme příspěvky, se kterými buď souhlasíme, až téměř nekriticky, což nás ujišťuje v našich názorech, nebo naopak příspěvky, které v nás vyvolají nějaké naštvání. Sociální sítě spolíhají na to, že se pustíme do komentářových válek, ve kterých budeme trávit dlouhé hodiny času a tím pádem tam budeme trávit čas, budeme koukat na reklamy a budeme jim vydělávat peníze. Takže co si často neuvědomujeme, a je dobrý si to uvědomit, protože z toho, co jsem vám tady zatím řekl, můžete mít dojem, že jsme těsně před koncem světa a apokalypsa je tady. Pohybujeme se ve strašně toxickém prostředí. Takže na uklidněnou, co si třeba podle mě často neuvědomujeme. Sociální sítě jsou zesilovač. Na sociálních sítích položte si otázku, kdy vy sami jste třeba psali nějaký komentář. Kdy vy sami jste se pustili do nějaký komentářový války s někým. Asi ne moc často. Já jsem třeba komentář na Facebook nenapsal 2-3 roky. Možná pár z vás se rádi pouštíte do nějakých komentářových válek, většina z nás ne. Co to znamená? Většina nemá potřebu nic moc komentovat, k ničemu se vyjadřovat. Čili v podstatě jsou v úvozovkách neviditelní. No ale my z toho, že vidíme pod každým příspěvkem tu komentářovou sekci, můžeme mít dojem, že pár stovek lidí nám evokuje myšlenku, že se společnost zbláznila. Protože to je ta nejhlasitější společnost, část společnosti, která se chce a musí vyjádřit ke všemu, co nejhlasitějíc sdílí a ještě zesilují další příznivci toho daného názoru. Takže my můžeme mít velmi jednoduše mylný pocit, že žijeme ve společnosti, která je rozdělená půl na půl, že se všichni zbláznili a že není cesty ven. Přitom spousta lidí se do těchto debat vůbec nezapojuje a spousta lidí není vidět.
Jsou to taky bubliny reality. Není špatný si občas uvědomit, že to, co vidíme na svém feedu, může být dramaticky odlišný od toho, co vidí někdo jiný. Takže pokud potom se s někým bavíme o nějakém tématu, na který má úplně jiný názor, pro nás může být nepochopitelný, proč si ten člověk myslí něco úplně jiného. Teď my všude vidíme informace, které korespondují s tím, co my si myslíme. Ale ten druhý člověk vidí úplně přesný opak. Ten zase všude vidí informace, které korespondují s jeho názorem. Což samozřejmě dost dramaticky stěžuje nějaký společenský diskurs, protože všichni máme pocit, že jsme majiteli té pravdy. A ty nejhlasitější osoby málo kdy pochybují, nebo si nemyslejí, že by chybovali. No a sociální sítě do třetice všeho dobrého nereprezentují realitu. Jo, že debata na sociálních sítích probíhá dramaticky odlišně. Těžko si představit, že tohle byste slyšeli někde třeba v autobusu, jo, že nerozumím tvým pocitům bez smajlíků. Možná teď s těma respirátorama, že by se to mohlo srovnat. Ale sociální sítě jsou plný komunikačního šumu. Tím, že prostě tam nemáme přímý pohled z očí do očí, nemůžeme si sednout společně, dát si něco, popovídat si o něčem, to samozřejmě znamená, že nám zbývá jen ta textová komunikace nebo hlasovky. A to je jenom zlomek toho, co ta komunikace sama o sobě představuje. A to je i důvod, proč jsou ty debaty na sociálních sítích tak dramaticky jiný od toho, jak by vypadaly, kdyby jsme se spolu bavili z očí do očí. A je to samozřejmě jiný i s těma vztahama, který na sociálních sítích vznikají. Já mám asi nejblíž tomuhle tomu, když jste na Instagramu, kouknete se do storíček, najdete tam možná nějaký vaše kamarády, vaši rodinu, jsou mezi nima i influenceři. A tím, že třeba v těch storíčkách každý den vidíte střípek toho dne toho daného člověka, můžete mít pocit, že je to taky váš kámoš. Takže z toho Instagramu se může stát jednoduše taková iluze přátelství, řekněme. Parasociální interakce, pokud byste chtěli znít erudovaně. A to je přesně důvod, proč za mnou potom v metru někdy přiběhne nějaký mladý člověk a začne se mě vyptávat, jak jsem se měl minulý týden a jak dlouho mě sleduje. A pak se zarazí, protože mu dojde, že já ho vidím poprvé v životě. A to je ta parasociální interakce. A opět, tím, že nejsme možná ještě tak moc navyklí na to, jak ty sítě fungují, nedokážeme možná někdy úplně správně rozlišit, co zůstává na těch sociálních sítích, je zabarvený různýma filtrama a co už je ta realita. Takže pořád to neumíme. Ale učíme se to. Učíme se to, mám pocit, že jsme trochu pokusná generace, na který se to bude všechno zkoušet. My sami si musíme obouchat a zjistit, jaký pravidla fungují, jak komunikovat civilizovaně na sociálních sítích. A otázka samozřejmě zní na závěr, jak v tom teda uspět? No tak můžeme se kouknout třeba na takový ty články, který já osobně úplně miluju. Co dělají úspěšní lidé? Takže co bychom teda měli udělat, abychom uspěli? Tak třeba. Co dělají úspěšní v neděli, aby byli produktivní celý týden? 7 věcí, které úspěšní lidé dělají po probuzení. 14, které dělají během prodlouženého víkendu. 5 věcí, které dělají, než jdou spát. 9 věcí, které úspěšní dělají o víkendu. 1 nečekaná věc, kterou dělají každý den. A 5 věcí, které byste měli udělat, když se chcete zcela zbavit dluhů. Selský rozum říká, že by stačila 1 dluhy zaplatit. Ale jejich pět zřejmě. Tohle má trochu evokovat to, jak se nám někdo snaží radit, jak vyzrát na tu realitu. Já si myslím, že tohle to všechno je možná tak trochu balast. Když se na to koukneme znova, zjistíme, že nějaký slova se tam často opakujou a to nám možná může poskytnout nějakou odpověď. Úspěšní lidé dělají. Ono je jedno co. Že jo? Můžete celý dopoledne jezdit na koze po dvorku. Nevím, co potom byste mohli ještě udělat. Třeba zasadit mrkev. A odpoledne sednete k počítači, uděláte tu práci, kterou stejně jako vy udělá někdo, kdo si ráno zameditoval, pil vodu s citronem a držel se 14 rad, které musí udělat, protože je právě neděle. Úspěšní lidé dělají a já si myslím, že na sociálních sítích bychom všichni mohli být trošku víc jako vlivníci. Protože já mám pocit, že když něco přidávám, tak cítím, že mám určitou zodpovědnost za to, co přidávám. Musím si rozmyslet, jestli je to něco, čemu věřím, za co se můžu postavit. Vím, že mluvím k nějakému množství lidí, ale to není jenom moje věc. Každý z nás mluví k nějakému množství lidí. Každý z nás je svým způsobem influencer a každý z nás utváří feedy všech těch dalších lidí. A ono občas stačí, když se tam vypustí jeden blud, jedna neúplně dobře ověřená věc a může se to šířit jako virus. Takže já si myslím, že není špatný se držet pár pravidel. Já třeba než se k něčemu vyjádřím, ne vždycky se mi to povede, si dávám 5minutovku. Jo. Rozepíšu to, co chci napsat, a než to pošlu do světa, tak zavřu počítač, otevřu si okno, udělám si kafe, trošku se vydejchám a zjistím, jestli je to opravdu něco, co chci vypustit do éteru nahlas, co chci napsat na nějakou sociální síť. No a samozřejmě většinou dospěju k tomu názoru, že je to zbytečný. Protože často máme pocit, že musíme zareagovat hned,
často v nějakém afektu, plný emocí. A to často může způsobit to, že toho buď budeme potom litovat, anebo ještě víc vyhrocujeme už tak vyhrocenou debatu. Takže já mám pocit, že čím díl jsem na sociálních sítích, tím méně se k věcem vyjadřuju. Možná to není úplně špatná křivka, který by se lidstvo mohlo držet. A obecně si myslím, že je důležitý si uvědomovat, že každý z nás má nějakou míru zodpovědnosti za to, co do toho světa posílá. Takže než bez hlavy něco člověk zazdílí, je fajn si to aspoň rozkliknout, přečíst, zjistit, jestli ten titulek není zavádějící, na jakým je to serveru, jestli je to ověřený, kdo to psal a tak dále. A i vy, jelikož jsme na pedagogické fakultě, budete mít tu šanci dostat tyhle ty témata do školního prostředí, kde žalostně chybějí mediální gramotnost, ale třeba i finanční gramotnost nebo moderní dějiny. Tyhle ty všelijaký gramotnosti a kompetence, o kterých se v poslední době ohledně revizí a tak dále tak moc mluví, jsou strašně důležitý. A já věřím, že pokud to mohlo dneska vyznít trošku pesimisticky a negativně, tak já jsem velmi optimistický ohledně té budoucnosti. Myslím si, že si už teďka všichni úplně 100% uvědomujeme tu důležitost toho, jak důležitý je se bavit o tom, odkud informace pochází, kde se berou, jakým způsobem je zpracováváme, co s náma dělají sociální sítě, jak fungují algoritmy. Tohle jsou témata, které věřím, budou čím dál tím víc známější a známější společnosti a tím pádem budeme třeba čím dál tím víc šikovní v tom, jak používáme ty sociální sítě. Takže ano, každý z nás můžeme pomoci pozitivní změně, ale někdy na nás může dopadnout ta paralýza, že už prostě nemůže být hůř, než je teď. Prostě informační přehlcení, pandemie, nacionalismus, rozdělená společnost, už nemůže být hůř. Já bych se zeptal nějakého filozofa, který by nám poskytl odpověď. Ne, vždycky může být hůř. Felix Slováček nás zachránil svým slavným citátem pro seriózní deník Blesk. Vzpomeňte si na tohle, vždycky může být hůř, jo? Vždycky může být hůř, prosím vás. A zároveň třeba i na tohle, jo? Myslím si, že i znalost dějin nám může velmi dobře osvětlit, že vždycky může být hůř. Zatímco dneska s náma někdo nesouhlasí a možná nám pošle nějakého naštvaného smajlíka nebo sprostou zprávu, dřív by nás zapíchnul u dveří do kostela. Takže na to možná nejsme zas tak špatně. Děkuju za pozornost. Moc děkujeme. Nastává čas pro diskuzi, otázky. Já s dovolením začnu, ale samozřejmě prostor budete mít i vy, přímo tady v sále. Můžete klást dotazy, jak už bylo řečeno na začátku, po případě prostřednictvím slajda. 96 si říkal. To je pěkné. Tak někdo jako já, který nabízí 79, se cítí už jako dinosaurus učitelství, ne dinosaurus YouTube. Mám otázku, která se týká těch rolí. Zazněla tady youtuber, vloger, moderátor, daber, spisovatel, edukátor, vlivník, tanečník, to je slovotvorně podobné. Jaká role je pro tebe momentálně optimální, nejoptimálnější, aktuální, a já možná to spojím i s tou otázkou na čas, protože tady zaznělo i v tvé prezentaci, že sociální média žerou, berou čas, tak kolik času tráví takový vlivník na internetu, na sociálních sítích? Děkuju za otázku. Co je ta moje role teďka? Paradoxně, já se vracím zpátky k tomu, že jsem hlavně youtuber a vlastně se teď i chystám s nějakýma dalšíma krokama se trochu víc vrátit zpátky na tu platformu. A dlouhý léta jsem byl rozstřelený do různých aktivit. Myslím, že se nám ozývají N2, se jmenuje ta vedlejší místnost, kde jsou ti prokletí, kteří sledují jenom stream. Zdravím do N2, máme vás rádi. Víme, že tam jste, nebojte. Oni už všichni odešli, určitě tam jsou poslední tři lidi, kteří se jenom říkají, dobrý. Takhle se profesionálně získává čas pro to, abyste se rozmysleli, co chcete odpovědět na otázku. Takže já se snažím teďka vrátit zpátky vlastně na YouTube a zpátky věnovat víc času tomu, co na YouTube dělám. Konečně po 9 letech jsem pochopil, že už to všechno nezvládnu sám, že prostě dělat e-maily a Instagram a YouTube a všechno dokola, že už potřebuji někoho k sobě, takže trošku posiluju nějaký malinký tým, který kolem sebe vytvořím, abych měl trochu víc čas na kreativu a tak dále. Takže YouTuber určitě, teďka hlavně zase zpětně.
kruh se uzavřel. Tanečník rozhodně ne. 2 roky bez Stardance, myslím, že už bych nezatancoval možná ani ten valčík teď, ale a co byla ta druhá část otázky, prosím pěkně? Už nikdo neví. Týkala toho času. Co se týká času, ano, no tak já tam trávím samozřejmě spoustu času, ale já to beru tak, že ano, to je moje pracovní prostředí, tím já si to omlouvám. Spoustu času teda rozhodně netrávím něčím, čemu by se dalo říkat práce. Tomu zase říkám, že hledám inspiraci. Když tam prostě scrolluju nekonečným Instagramem, tak co když tam najdu nějakou inspiraci, což se občas opravdu povede. Takže já to mám takhle spojený, že si to nevyčítám tolik, protože se neberu jenom jako konzument, ale myslím si, že vždycky strašně záleží, co na těch sítích děláte. No vždycky přiběhnou ty vyděšený rodiče s tím, jako můj, prostě nevím, tady syn, dcera, kouká na YouTube strašně dlouho nebo kouká na TikTok. To je sice hezký, ale strašně moc záleží na co. Já jsem třeba jako malej na YouTube koukal na to, jak se stříhat video a potom jsem začal svoje první videa stříhat a vlastně jsem měl pocit, že se z toho spíš učím, než bych tam mrhal svůj čas. Takže ono je to vždycky vlastně ve výsledku na každém z nás. Sice tam můžeme strávit 10 hodin denně, ale může to být 10 hodin, který nás posunou někam hodně daleko, anebo naopak, který nás neposunou nikam. Já to mám tak 50 na 50 zhruba, no. Třeba včera jsem měl úplně neproduktivní den, jsem neudělal vůbec nic v podstatě. Dneska zase mám pocit, že to bude lepší. A možná je otázka k tomu času, jak dlouho teda trvá vyrobit jedno takové klasické průměrné video, víš třeba video s Andrejem Babišem, s Donaldem Trumpem a podobně, kolik ti to veme času, vytvoření jednoho takového videa? To je různý, já třeba vím, že Bělorusko... A to pak vždycky zapomenu, ale to je jako dvoudílný v podstatě video a já jsem psal tak dlouho, až jsem zjistil, že mám strašně moc obsahu, že to rozdělím do 2 videí a potom celkově s tím natáčením, stříháním se to někdy šplhá k nějakým jako stovkám hodin a vyleze z toho jako finální video, který má třeba 15 minut nebo 2 videa, který mají dohromady třeba 30, ale... To je asi tím, že si uvědomuji, že mluvím k nějakému množství lidí, kteří mi určitým způsobem věří. A kdybych jim dal informaci tu první, kterou někde najdu, a rovnou si řekl, super, tak tomu perfektně rozumím, to tam hodím, tak je to spíš naopak. No. Čím víc hluboko v tom jsem, tím víc si uvědomuji, jak málo tomu rozumím. Je to přesně ta klasická křivka, že na začátku máte pocit, jo, tak to je jednoduchý jak facka. Přečtete si další 2 články, 2 názory a najednou si řeknete, jo, no tak tohle rozhodně není černobílá věc. Bohužel ty sociální sítě tomuhle moc nenahrávají. My často máme pocit, že po jednom článku to máme perfektně v malíčku, takže se k tomu máme erudovaně možnost vyjádřit, což já jsem brzo pochopil u těch videí, že s tím budu holt muset trávit trošku víc času, abych si zatím mohl stát. No. Ale potom jsou díky bohu formáty, které mě netrvají moc dlouho. Třeba zrovna Andrej Babiš byl asi jednodenní vlastně věc. Bylo jako... Já jsem to ten den viděl, co se to stalo, koukal jsem na to, GG, grafy, všechno nejlepší kovy a říkal jsem, no tak co z tohohle mám udělat? A nejdřív jsem chtěl odpovídat jako vážně, seriózně, jako pane premiére, já chápu, že se asi pletete, ale tohle je jinak a tohle jsem tak nemyslel. Pak jsem došel k tomu, že jestli tak dlouho dělám parodie, tak proč to neudělat jako parodii, i když to bude mít vážný obsah. No. A nebo prasátko slezina, tak to bylo často záležitost jednoho odpoledne. Ano, tak tam nebylo moc hluboce, co vymýšlet. No. Skvěle. Možná otázka, která s tím souvisí, a my tady máme i na tom slajdu, a já bych ji rád jako položil. Proč prasátko slezina? Ono no to mě taky zajímalo, no. V jakém jsem byl stavu životním. Já si vzpomínám na ten moment, kdy jsem poprvé spatřil, že na YouTube trendech Česká republika je česky nadabovaný seriál Prasátko Pepina, který měl asi 1,5 milionu zhlédnutí. Jsem říkal, tyjo, tak to asi sledují všichni, tak já se na to podívám, jako na co dneska malí děti koukají. A byl jsem nadšen. To je samozřejmě geniální. Boris Johnson před pár dny fascinovaně mluvil o Peppa Pig World, asi 5 minut na konferenci, která s tím neměla absolutně nic společného. Takže to je podle mě důkaz, jak moc to lidi dokáže fascinovat. Takže i já jsem byl velmi fascinován prasátkem Pepou a napadali mě, jak mě vždycky napadali třeba i ve škole, když mluvil nějaký učitel, tak já jsem ho potom parodoval, on zpravidla stál hnedka za mnou, takže jsem pak dostal nějakou dudku, ale i u Pepy mě hned napadlo, že bych tomu mohl dát nějaký trošku jiný kontext a význam a to mě hrozně bavilo. Ty jsi tady na úvod dotkl tématu jako youtuberi, youtuberská scéna, jak se dívají třeba rodiče na youtubery, jak je hodnotí a podobně. A mě by zajímalo, jak ty sám se díváš na youtuberskou scénu. Máš tam třeba nějaké vložně kámoše, nebo hodnotíš ji pozitivně, negativně. Prostě když se řekne česká youtuberská scéna, nebo slovenská, nebo jakákoliv jiná, jak se na to díváš, jak to hodnotíš?
No ona je zajímavá ta dynamika, kdy na začátku nás opravdu bylo pár, když měl někdo pár tisíc followerů, odběratelů, tak byl úplně jako, že wow, to nejsou jenom tvoji rodiče a kámoši, to jsou i cizí lidi. Zatímco my jsme si tam sami klikali na lajky z různých účtů, aby to vypadalo, že se na nás kouká aspoň 6 lidí třeba. Takže to byly ty začátky. Myslím si, že to bylo i hezký v tom, že vlastně všichni tak nějak spolupracovali. Všichni tušili, že jako čím víc různých spoluprací mezi sebou uděláme, že navštívíme si vzájemně videa a tak dále, tím dál se dostaneme. Takže to byla docela taková jako jednotná komunita, ale je dobře, že se takovým způsobem diverzifikovala, že už to dávno není jenom Minecraft, ale jsou to technologické videa, videa o autech a tak dále. Takže teď je ten YouTube vlastně tak extrémně rozmanitý, že já často přijdu na někoho, kdo má 200 000 odběratelů a v životě jsem ho neviděl. Ale je to skvělý, protože si najednou na té platformě může vybrat skoro každý, si myslím. Že už to není zase to, co bylo v těch prvních letech, něco pro mladý, tady tam nemám co dělat, tam není nic pro mě. Dneska už je to všechno jinak. No. Takže já na to vzpomínám trochu nostalgicky, kamarádu tam mám pár, ale jinak koukám hlavně na zahraniční scénu. Tam mě to baví víc. Už trochu z té tvé prezentace vystupuje nějaký vývoj tvé činnosti v online prostředí. Já se možná zeptám, jakým způsobem nebo jaká kritéria máš pro volbu témat, když vybíráš, co uděláš, o čem budeš mluvit, odkud čerpáš třeba inspiraci, případně jaká kritéria tě zabrzdí, že toto třeba ne. No, já se beru jako filtr. Já se beru jako filtr, takže předpokládám, že když to téma zaujalo mě a chci se o něm načíst víc a chci se o něm dozvědět víc, že by mohlo bavit i ty moje diváky, kteří na mě už nějakou dobu koukají. A já zároveň si nedovedu moc představit, že bych točil o tématech, které by mě vlastně nebavily nebo nezajímaly samotného. Že pro mě je třeba hrozně super, že já při té samotné přípravě videa se sám hrozně moc dovím a sám se vlastně zorientuju v tom samotném tématu. A pak můžu jako vlastně skrz to video umožnit nějakým lidem ne se v tom rozhodně zorientovat, protože to je krátký video, který často jako pluje po povrchu, ale minimálně jim ukázat, hele, tohle téma tady je a pokud tě to zajímá víc, tak teď už budeš něco málo znát a budeš si o tom moc najít něco dalšího. Takže asi se beru jako filtr a co mě baví, tak rád zpracovávám. Máme tady teď prostor na dotazy z publika, takže pokud se někdo chcete zeptat, máte nějakou otázku, kterou byste chtěli položit, protože my těch dotazů máme velké množství, ale nechceme strhnout veškerou pozornost na sebe, ale chceme vám dát prostor, abyste se mohli vyjádřit, tak má někdo nějaký dotaz, stačí zvednout ruku, my vám dodáme mikrofon a můžete naživo položit Kovimu, který se narodil 11. září 1996, což se dobře pamatuje. Je to zajímavý fakt, taková pikoška. Jo. Ano. A zajímavé je, že on se vlastně jmenuje Karel Kovář, takže má křestní jméno stejné jako příjmení. Začátek toho jména. Jo. Tak teď jsem na chvilku znejistěl. Ne. To přesně byl ten prostor, abyste měli šanci si vymyslet tu otázku, že jo? Dobrá práce, ano. Děkuju. Co bych ještě dodal? Já vždycky na těch debatách, protože první dotaz je nejtěžší, nikomu se do toho moc nechce, jak já vždycky slibuju, že jako něco daruju, jakože nějakou motivaci, ale já u sebe dneska fakt vůbec nic nemám, kromě nabíječky. A no, perfektní, máme tam dotaz. Ale máme, dobrý. Nic vám nedám, ale děkuji, že se ptáte. Jo, tak děkuji za slovo. Já bych se jenom chtěl zeptat, je tak známo, že jsi studoval marketing na Karlovce a mě by právě zajímalo, pak si potom zanechal po nějakých 3 semestrech, jestli to vlastně to nenaplňovalo a taky jestli vlastně dokáže ta vysoká škola nebo univerzita připravit ty lidi do opravdu jako reálného světa těch médií a tím se taky jakoby váže ten svět těch influencerů a takhle a nějaká si ta absence toho vysokoškolského studia samotného, že právě dneska hodně lidí se jako řadí těmi tituly, ale vlastně nic pořádně jako takhle nevystudovali. Jako jaká tam je role toho univerzitního a akademického vzdělání v tomhle? Jsou jakoby 2 otázky, co na to tak nějak navazují. Děkuji za otázku. To je asi otázka, kterou si klademe všichni, mám pocit. Jo? Vlastně protože myslím, že všichni vnímáme, že jsme v nějakém procesu změny, transformace, řekněme, s tím, že teď vidíme, že je spousta certifikátů, který se dá dělat digitálně, že si můžete vybírat různý obory, ve kterých se zdokonalujete, máte třeba jenom opravdu konkrétní vyzobané věci, na který máte nějakou odbornost, která ani nemusí být univerzitní. Na druhé straně ale spousta lidí neustále hodně hledí na to univerzitní vzdělání, je pro ně důležitý. Pro mě osobně to bylo docela jednoduché rozhodnutí. Já jsem za sebou měl 3 semestry, měl jsem pocit, že už mě ta univerzita tolik nenaplňuje jako třeba zpočátku, protože mě opravdu hodně předala v tomhletom oboru. A měl jsem full-time job, který začal zabírat víc času, než jsem měl. A v tu chvíli jsem stál před rozhodnutím, jako tak buď budu dostudovávat tu vysokou školu,
abych teda splnil spíš než svoje očekávání, nějaké očekávání společnosti, anebo si řeknu, tak tohle je asi příležitost životní a věnuju veškerý svůj čas, který mám, veškerou svoji energii a soustředění, který mám, té aktivitě, kterou dělám, tomu YouTube, těm sociálním sítím. A já jsem tehdy cítil a už tehdy jsem si byl vědomý, že to nebude na furt, že to bude svým způsobem vyprchávat, že ten hype, který to tehdy mělo, nebude věčný. A zpětně jsem hrozně rád, že jsem to rozhodnutí tehdy udělal, ale nebylo těžký. Mám spoustu lidí, kteří se rozhodovali o tom, jestli odejít z vejšky a měli třeba jenom nápad. To je mnohem větší punk samozřejmě, ale měli ten nápad a chtěli tomu dát veškerý čas. Nedokážu na to odpovědět. Z mýho pohledu v tu chvíli to dávalo smysl. Jestli se někdy vrátím na univerzitu, asi jo. Asi už si budu i mnohem jistější tím, jaký obor bych chtěl třeba jednoho dne vystudovat, abych v něčem měl nějakou teoretickou odbornost, než když jsem vycházel z gymplu a neměl jsem tušení, co chci v životě dělat. Ale úplně bych nezatracoval vysoké školy a vysokoškolské vzdělání. A myslím si, že stejně zase ve výsledku na každém z nás, co si z té školy odnese. Jo, že já znám spoustu lidí, co si i z gymplu dokázali odníst prostě strašnou spoustu vědomostí, znalostí a posunulo je to studiu klidně v zahraničí a lidi, kteří to tam jako napůl proflákali a pak si stěžovali, že ten gympl nic nenaučil. Ono je to ve výsledku vždycky trošku o té naší osobní zodpovědnosti a tom přístupu. No, ale obecně, když jsme projížděli ty školy, tak o pediácích se málo kdy mluvilo hezky, musím říct. Takže určitě i to je důležité nějakým způsobem adresovat, no, že to školní prostředí se možná nestíhá přizpůsobovat té době, ale minimálně je vidět ta obrovská snaha, jako ať už těch jednotlivých učitelů, kteří se snaží přinášet nějaký svěží vítr do těch aul a do těch škol, i toho ministerstva, který se jako zuřivě snaží o nějakou revizi, a je vlastně minimálně v tom základoškolském a potom hlavně středoškolském vzdělání fajn vidět, že ty školy sami o sobě mají docela svobodu v tom, jak učí. Že jako ty rámcový vzdělávací programy si můžou přepsat do těch školních docela dost v nějakých širokých mantinelech. Takže ono to je nakonec zase a vždycky jenom o těch jednotlivcích. Ať už o nás jako studentech, tak o těch učitelích, který nás a těch profesorech, který nás pak učí. No. Takže ano, to jsem filozoficky odpověděl na velmi prostou otázku, ale děkuju za ní. Děkuju moc. Máme prostor pro další případnou otázku z publika? Jeli? Doufíme, že já vidím otázku, co za hudbu si spustil ve vlaku směr Olmík. To mě přijde jako velmi, velmi podstatná otázka, kterou bych chtěl adresovat tady dnes. Adele, nové album, musel jsem slyšet, už asi po čtvrté. A jinak, pokud byste hledali můj playlist, tak na Spotify najdete i můj profil. Také jsem předělal tipy Andreji. Pomožte mi, prosím vás. Aleny Schillerové, ano, Aleny Schillerové, tak tam jsem to předělal, trošku jsem to personalizoval víc pro paní ministrině, ten playlist. Takže najdete tam spoustu playlistů, prostě shameless plug se tomuhle říká, shameless plug. Tak. Máme tady, když už jsme se tady věnovali tomu slajdu, i otázku na předsudky ohledně pedagogických fakult, už to tady zaznělo. Možná o tom můžeme zobecnit, předsudky vůči učitelům. Jak se s tím dá pracovat? Těch je hodně, ale jak se s tím dá pracovat? Podle mě čím víc učitelů, který budou ty předsudky bourat, bude tím horší pro tu společnost, bude tyhle předsudky udržet. A já doufám, že ať už jsou to ty platové podmínky, nebo to, že teď už podle mě, a vnímám nějaký posun, že ve veřejném prostoru je mnohem víc debat o školství, mnohem víc debat o učitelích, koronavirus, který spoustu dětí vrátil zpátky domů, najednou přivedl spoustu rodičů k tomu zájmu, co se teda vlastně učí, co se v té škole děje. Spousta z nich, doufám a věřím, ocenila snahu spousty učitelů i přes ty zkomplikované prostě podmínky učit, co nejlíp dokážou. Ale se stereotypama je to vždycky stejný. Prostě, no. Čím víc lidí je bude lámat, tím hůř se budou v té společnosti držet. A věřte, že my jako youtubeři jsme lámali spoustu stereotypů a rozhodně spousta z nich ještě přetrvává. Kolikrát jsem slyšel, hele, tak na to, že jsi youtuber, tak nejsi zas takovej tečka, doplňte si cokoliv. To se stalo mnohokrát, no. Takže těch stereotypů se asi nikdy úplně nezbavíme. Otázka z publika. Další možnost? Máme jednu? Děkuji. Já bych se chtěla zeptat, co ti za celou dobu toho pobytu na sociálních sítích nejvíc vyrazilo dech? Nějaká událost nebo informace? Já jsem nedávno připravoval video politický bizár. Volební bizár. Takže když jsme u toho vyraženého dechu, to jsem tam zažil mnohokrát, tuhle situaci. Co mi vyrazilo dech úplně?
Mně přijde asi to tempo, se kterým přišel TikTok, to mně přijde docela hustý, že jako všichni koukali, najednou se to nějakým způsobem transformovalo a v tuhle chvíli jako vertikální, krátký video je gro, prostě Instagram, YouTube, všichni se ho snaží mít. Takže to bylo docela strhující, to tempo, kterým se vyšplhal vlastně mezi ty úplně top sociální sítě. Co mě vyrazilo dech? No vyráží mě dech občas, když otevřu Facebook, který už moc nepoužívám. Tak to mě občas vyráží dech, co se tam odehrává v těch debatách. A obecně jako komentářové sekce dokážou podle mě někdy člověku vyrazit dech. Ale prosím, opět zdůrazňuji, nezapomínejme na to, to není žádný referenční vzorek celé společnosti, ale pár těch nejhlasitějších, kteří se mají potřebu vyjádřit ke všemu. Streamuje se tohle někde na Facebooku? Ano. No tak ty tam určitě už jsou nějaký. Já nevím, já to nevidím do té debatní sekce, ale pokud jste to i vy, kteří se chcete vyjádřit, nezapomeňte mi tam něco hezkého napsat, jakože třeba nevíte, kdo jsem a tak dále. Vy si něco vyberete, jak jsem oblečený, jak mluvím, zvládnete. Pojďte na to. Dobrá. Mluvili jsme o sociálních sítích, mluvíme stále o sociálních sítích jako o velkém zdroji financí, ale také o prostředí, kde dochází k velké polarizaci názoru i radikalizaci některých těch tvůrců nebo těch uživatelů. Tak jakým způsobem se s tím vlastně vyrovnat ve chvíli, kdy seš tou součástí, produkuješ tam ten obsah a zároveň mě samozřejmě zajímá i negativní reakce, jak se s tím vůbec vypořádat, protože když se člověk stane nějakým způsobem veřejnou, známou osobou, tak předpokládám, že přicházejí. No já myslím, že to skvělá průprava do života, že my jsme všichni začínali, když nám bylo třeba 12 nebo 14 a když člověk jako za nějakou krátkou dobu nazbírá hodně diváků, tak najednou zjišťuje, že mu prostě za den přijde 100 různých reakcí a některý jsou hezký a některý jsou sprostý a některý jsou zvlášť jako skoro dotknou, protože spousta těch lidí vás zná, takže ví, kde máte nějaký citlivý místo a procházet se tímhletím v podstatě v pubertě, která už tak samotná je dostatečně jako znepokojující proces, pro mě teda rozhodně byl, tak do toho se přidá ještě tohle, ale já si myslím, že v momentě, kdy to zvládnete ustát, tak vás to může hrozně moc jako posílit. Já jsem to vždycky takhle bral. Rychle jsem se naučil rozlišovat mezi hejtem a kritikou, to je velký rozdíl, obzvlášť, že ta kritika se vám ještě snaží v podstatě pomoct. Já to nikdy neberu jako útok, když mi někdo píše, hele, tady se seknul v tomhle tom a tenhle zdroj není správný, nemám problém s tím uznat, že jsem v něčem udělal chybu, což jsem taky zpočátku měl, a to je důležitý odstoupit od toho svého ega a té své pýchy, prostě každý může udělat chybu, každý se může mýlit, každý může změnit názor, není to prostě špatně. Já myslím, že mě to dalo strašně lekcí. I to valení se těch jako reakcí anonymních často, takže já to zpětně vnímám pozitivně, ale samozřejmě jako jsou momenty, kdy to je těžký, protože člověk o sobě začne pochybovat nebo mu někdo vnukne nějakou myšlenku, který se pak těžko zbavuje, ale to je průprava, no, a myslím, že to není špatný a že se to potom hodí v tomhle světě. Fajn, no, my jsme začali takové téma zajímavé a teď tam zaznalo to slovo finance, peníze, že to je svět prostě i peněz a mě by zajímalo, jak dlouho trvá, než prostě YouTuber dosáhne nějakého stabilního příjmu, třeba z těch YouTube videí. Kolik je zatím práce, aby to nevypadalo, že prostě natočím video a jsem milionář, tak jak to jako vypadá, jak to funguje? Dneska je to jednodušší než dřív, ten trh už je trochu bohatší. Dřív opravdu, takhle, hlavní příjem, aspoň ze začátku pro tvůrce třeba na YouTube, je z YouTube reklamy. A když my jsme začínali, tak na YouTube neinzerovalo moc lidí. YouTube byl pořád jako novej, moc firem tam nechtělo dávat svoji reklamu, protože si nemysleli, že to má smysl. Takže si platili televizi, print, billboardy a tak dále. V dnešní době už ten vliv toho YouTube chápe spousta firem. Takže ten trh jakoby vyrost, což znamená, že za nějaký počet zhlédnutí dostanete třeba trochu víc, než před těma mnoha lety. Ale do toho všeho samozřejmě přidala spousta nových tvůrců, což znamená, že ten trh je mnohem víc rozstřílený než dřív, je mnohem těžší schromáždit nějaký větší množství diváků. Nedokážu asi úplně odhadnout to množství. Jo, třeba ty videa, ty parodie, tak z těch nemám nic, protože to je v podstatě využívání cizího obsahu. Tenhle ten autorský obsah, ten naopak mám zpeněžený, z toho mám příjmy. YouTube je velmi přísný v tom, že vám nespeněží obsah, který je přehnaně politický, který by mohl být potenciálně násilný, mají tam různý jako automatizovaný algoritmy, který by to měli poznat, takže těch jako triky části je tam hodně, proto spousta tvůrců spíš spolíhá na nějaký partnerství se značkama, nějaký kampaně, hashtag, spolupráce a tak dále. To je vlastně v úvozovkách stabilní příjem, protože vy se úplně nemůžete spolehnout na to, že každý měsíc budete mít stejně zhlédnutí a že každý měsíc bude ten reklamní trh dobrý. V prosinci je skvělý, v
lednu nestojí vůbec za nic, takže ono to je velmi dynamický a pokud se vám podaří třeba jako tvůrci navázat nějakou dlouhodobou spolupráci, tak je to aspoň něco malinko, co vás může trochu uklidnit v tom, hele, příští měsíc budu v pohodě, protože tohle je nějaká jako delší smlouva. Takže obecně platí, že tvůrci mají většinu příjmu z reklamy, rozumějí jakože spolupráce se značkama a s brandama, ambasadoři a tak dále. Pak je tam nějaký výsek, což jsou tyhle ty reklamy a pak jsou tam různé věci mimo to. Jsou to různé účasti na nějakých akcích, dřív bývali youtuberingy a tak dále. Někdo vydává knížky, někdo potiskuje trika, je to různý. No. A někdo si založí třeba brand, to je teďka taky docela častý, že si influenceři zakládají nějaký značky. Fajn. Možná jeden takový dotaz, protože ty hodně vlastně asi pracuješ, že? To vypadá, že docela hodně pracuješ. Na to, že tě já 25 se tak umím let. Tvářit. On to tak jako vypadá. A máš vlastně nějaký osobní život? Nebo odděluješ osobní a pracovní život? Na to jste čekali, že jo? To byl dotaz, který měl zaznít. Jo, jestli to máš nějak oddělené, nebo propojené, nebo prostě život je jenom práce, nic jiného. Jak je to s tebou? Já nemám žádný osobní život. Vůbec. Nežiju. Ne, díky bohu jo, ale zpočátku to platilo. Zpočátku jsem měl fakt pocit, že nemám moc žádný osobní život. Přišel jsem ze školy, natáčel jsem, naučil jsem se natáčet, šel jsem spát, druhý den znova. Do repetice tím, že to bylo každý týden, tak jsem měl pocit, že vlastně furt jenom natáčím a vymýšlím, ale strašně mě to bavilo, takže jsem to nebral jako práci, pro mě to bylo super. A v posledních letech jsem docela pyšnej na to, že se mi podařilo trochu líp vybalancovat, kde je osobní život, kolik času mu chci věnovat, že nemůžu zanedbávat kamarády a že nemůžu mít šťastný život, když bude naplněný jenom prací, ale nebude v něm třeba vztah nebo nějaký pouto, i přátelský, hluboký pouto. To je sice život super a člověk má úspěchy, má zhlédnutí a může mít výdělky, ale když to nemá s kým sdílet, tak čemu mu to je? Takže jsem prošel takovým prozřením určitým, ale teďka už jsem trošku šikovnější v tom, že to umím vybalancovat tak, abych byl trošku víc spokojený a šťastný. A sociální sítě mají velkou výhodu v tom, že si člověk sám může nastavit ty hranice, co sdílí a co už ne. Když je člověk celebrita, tak mu ten bulvár sdílí i věci, které nechce a fotí mu fotky v situacích, které nechce sdílet, ale u nás tvůrců a vlivníků je to jednodušší v tom, že je to jenom na nás. Co tam do toho světa chceme ještě poslat a jestli chceme sdílet naše děti nebo naše partnery, naše partnerky, naše rodiny, každý to má jinak. Tak, když už jsme se dotkli těch, řekněme, soukromých nebo osobního života nebo soukromých věcí, tak nám se tady množí dotazy na tvůj coming out a možná to, já to trochu zobecním, jak vůbec vidíš tu LGBT komunitu a tu důležitost, že veřejně známé osobnosti vystupují s tím coming outem, s tím jako zveřejněním informací. Pomáhá to, nepomáhá? Jak to vidíš? Já si myslím, že je to strašně důležitý, protože pro mě jako malýho kluka jsem strašný problém s tím, že jsem neměl ne, že ke komu vzlížet, ale měl jsem pocit, že jsem sám, že jako nikdo neřeší stejný problémy jako já, byl jsem jako opuštěný. A paradoxně právě ten YouTube mě pomohl v tom pochopit, že spousta mladých lidí, kteří jsou ve stejném věku jako já, řeší vlastně úplně to samý jako já. Jsou nějakým způsobem jiný a to nemusí být jenom o orientaci, může to být úplně o čemkoliv. Což si myslím, že je třeba obrovská devíza sociálních sítí, že nám můžou pomoct pochopit to, že na to nejsme sami, protože nikdy na nic nejsme sami. A zrovna s tím coming outem si myslím, že je to strašně důležitý, protože a platí to podle mě hlavně na té osobní rovině, ani ne tak někde v popkultuře a v médiích, ale když víte, že máte nějakýho kamaráda, kamarádku, který jsou třeba buď gejové, lesby, mají jinou orientaci a vy víte, že jsou v pohodě, tak najednou je pro vás mnohem složitější a méně pravděpodobný, že spadnete do toho, že budete vnímat nějakým stereotypem. Protože zazní z úst, řekněme, nějakého populisty nebo někoho, kdo bude chtít rozeštvat tu společnost, tahle část společnosti je taková a taková, ale vy už si v tu chvíli můžete říct, no ale já vím, že taková není, protože tohle moje kamarádka, můj kamarád, ten není vůbec takový, jako popisuje tenhle ten člověk. A myslím si, že takhle je to prostě se všem. No. Čím víc příkladů, pozitivních příkladů máme kolem sebe, a teď nemluvím o viru, tím líp. Tím líp, protože je pro nás potom mnohem jednodušší lámat ty stereotypy přes koleno. A já jsem hrozně rád, že jsem měl tu možnost být pro spoustu mladých lidí tím, kdo jim třeba mohl trochu pomoct i skrz to video. A bylo to super. Já jsem to napsal nejdřív do knížky, protože jsem měl trochu obavy, co se stane, když tam do videa, tím, že to přede mnou ještě nikdo neudělal na tom YouTube, nebo nikdo, kdo by měl jako víc třeba sledujících, takže já jsem se taky iracionálně bál, to je taky častý. Co se všechno může stát, jak na to lidi zareagují, že mě všichni přestanou sledovat a tak dále. A
V ten moment, kdy vy to uděláte, kdy překonáte ten strach, tak pak často zjistíte, že ta výzva vlastně není tak hrozná, jak vypadla na začátku, a to byl přesně ten příklad, že já jsem za to byl hrozně vděčný tehdy i po osobní stránce. Možná teď můžeme přesunout i k některým otázkám, které tady vidím před sebou na slajdu. Rozhodně slabě do šikma, já bych jenom adresoval. Jo, dobře, děkuji. Jsme rádi, že nám to ubývá takhle rychle. Jak Kovy plánuje budoucnost? Stále bude influencerem za 5, za 10 let? Případně cituji nějaké serióznější profese? Zdůraznuju, že cituji. Se cítím dotčen, až téměř, jestli nevykráčím z této mě. Ne. Já mám pocit, že dokud mě to bude bavit, tak to budu dělat, ale budoucnost se těžko plánuje v tomhletom, jak jsem už říkal, hrozně dynamickém prostředí, kdy chvíli frčely denní vlogy jako formát, YouTube mu hrozně přál, potom najednou frčely krátký videa, pak zase dlouhý videa, 10 minut plus, takže ono se těžko plánuje. Obecně. Ale jako i v dnešní realitě se těžko plánuje, ale na YouTube to platí a na sociálních sítích to platí taky. Takže já se snažím moc neplánovat, spíš jsem vždycky překvapený, co mě spadne do klína. Teďka, jak jsem říkal, jediný, co plánuju zase víc, soustředit na ten samotný YouTube a plánuju být co nejspokojenější a nejšťastnější, co mi situace a okolnosti dovolí. Takže to taky, zachovat se nějaký optimismus životní, to je podle mě důležitý. A tak. Tak dáme zase prostor publikum. Chce se někdo, tamhle už máme dotaz, tak poprosím, předejme mikrofon. Jinak v mezičase ještě, pardon, zdravím do N2. Vím o vás, jste tam a já si to hrozně vážím. Tak, dobrý den, já bych se chtěla zeptat, mám teda dotaz od kamarádky, co se dívá online. Kamarádko online, vidím tě, vím o tobě, děkuju moc a zdravím. A ona se ptá, co bys byl, nebo byste byl, nevím, jestli dýkat, vykat, kdybys nebyl youtuber. Kdybych nebyl youtuber. Jakože jestli nějaký přání třeba z dětství, jo, tak ty popeláře známe všichni, ale já myslím spíš jako třeba ze školy, nebo teď momentálně nějaký přání třeba jiného zaměstnání. Děkuji moc za otázku a pozdravuji kamarádku. I osobně potom. Já jí zamávám klidně někam, kdybych viděl, kam mávám, tak mávám kamarádce, tak všemi směry mávám. Ale prosím, Pavlo. Pavlo. Neslaví něco? Veselé Vánoce a vůbec šťastný nový rok. Já nevím, já jsem nad tím moc nepřemýšlel, nad jinou prací. Proč nad tím přemýšlet, když zatím tu svoji mám? Ale jako malej jsem chtěl být chvíli kosmonaut, pak popelář, což by se dalo možná i zkombinovat, že by byl třeba vesmírný popelář. Myslím si, že tohle zaměstnání brzo bude existovat. Fakt v to věřím. A až bude existovat, tak končím s YouTube kariérou. Stávám se vesmírným popelářem. Ahoj, Pavlo. Učitelem. No, jako vlastně... Já nevím. Když na tě přebejšel, asi by hodně záleželo, jakou věkovou kategorii. Představa, že učím třeba druhý stupeň, tak to fakt klobouk dolů před každým, kdo učí obecně druhý stupeň. To si myslím je úplně jako největší výzva, minimálně pro naší třídní to byla velká výzva. Ale jo, tak možná to by mě nějaký bavilo, nevím. Takže možná z vesmíru, když nebudu zrovna sbírat odpadky, tak budu streamovat nějaký přednášky. Když už jsme u těch otázek, co by, kdyby, tak máme tady otázku na slajdu v souvislosti s tím podcastem Linka, díl 101. Co bychom udělali, kdyby? Co by si udělal, kdyby se stal s děkanem pedagogické fakulty? Okamžitě bych složil funkci a předal ji někomu kompetentnějšímu, než jsem já, protože vůbec nevím, co vlastně děkan fakulty, já vůbec nevím, co bych dělal. Já bych byl nešťastný strašně. Asi bych volal o pomoc ze své kanceláře. Takže já bych složil funkce a předal bych ji někomu, kdo by ji chtěl. Tím zdravíme paní profesorku Ludíkovou, která jistě poslouchá i tento stream. Takže paní profesorko, nebojte, nemám ambici stát se děkanem. Nemám. Tak, ještě nějaký živý dotaz z publika. Ano, tady máme ještě dotaz a tamhle další, tak poprosím zase o mikrofony. Já jsem se chtěla zeptat na cestování, protože už tam skáčí na tom plátně, že rád cestuješ, tak jsem se chtěla zeptat, kde se ti nejvíc třeba líbilo. Děkuju za otázku, no, tak to bude nedlouho.
Já mám hrozně rád destinace, od kterých nevím, co mám čekat. Takže když jsme měli letět do Iránu, já jsem vůbec netušil, co se tam stane. Ještě jsem měl strach na začátku, protože jsem si říkal, Irán, tak to bude jak Irák, tam bude všude válka, nikde. A naopak prostě člověk zjistí, že tam krásná příroda, že ty lidi napříč světem nejsou zas tak rozdílní a že je zvláštní, že si potom s holkou ve vašem věku v Iránu máte skoro víc co říct, než s vaší sousedkou v Praze. Prostě no, je to fascinující. A tohle na tom cestování mám rád, protože to ve mně zlomilo tolik stereotypů a předsudků o různých částech světa, o různých typech lidí a tak dále, že by se mi to asi nikdy jinak nepovedlo. A obecně si myslím, že to nejlepší investice peněz. A snažil jsem se i dřív lámat ten stereotyp toho, jestli spousta lidí myslí, že to nedostupný, že to drahý. Myslím si, že se dá cestovat i docela dostupně a levně a nemusí to být ani moc daleko, ale když je to dobrodružství, obzvláště třeba s kamarádama, s lidmi, který má člověk rád, tak je to k nezaplacení někdy. Protože si odnášíte ty vzpomínky. V covidu jsem z toho žil téměř, z těch vzpomínek cestovacích. To jako jsem byl rád, že vlastně mám, že jsem mohl utíkat trošku do těch vzpomínek a trošku si to i srovnat v hlavě mezi tím, co jsem vlastně všechno stihnul zažít. Takže, no. Tak další živý dotaz, ještě tady byl další, tady ještě kolegyně. Já bych se chtěla zeptat, když už jsme tady zmínili tu linku, tak co přesně tě přivedlo k tomu začít natáčet podcast a jak dlouho zhruba trvá natočit jeden ten díl toho podcastu? U podcastu je to lepší v tom, děkuju za dotaz, že tím, že je to audio, když my natáčíme pro lidi na Patreonu, tak je to kratší trošku. Samozřejmě člověk se musí připravit trochu to téma, někdy je to spíš takový povídací improvizační, někdy je to fakt připravený téma, který má mít nějaký přesah, takže to záleží, ale zpravidla může být epizoda během hodiny a půl, dvou hodin i s přípravou hotová, což je vlastně super. A i díky tomu já můžu dělat podcast spíš jako takovou zálibu, trošku vedlejšák, když to řeknu takhle, ale hlavně se soustředí na ty videa. Ale já jsem hrozně rád za to, protože je to jiný formát, je to jiná cílová skupina a podcasty hrozně frčejí, exponenciálně rostou. 2 roky zpátky bylo 100 nových podcastů, mám pocit, nebo 300. Minulý rok jich bylo 1000. České republice. Takže to je opravdu jako, to je raketový vzestup a já jsem sám zvědavý, kam se ten formát dostane. Takže já jsem rád, že můžu být součástí toho podcastového světa, aspoň maličko. A baví mě to moc. Tak máme ještě nějaký jiný živý, a tamhle ještě další znova. Děkuji. Mě teda ještě zaujalo, jak jsme se bavili, nebo byla tady ta otázka na to LGBT a to takové to autování. Tak v poslední době ani není tohle úplně téma, je tady taky jsou vyskytou otázky třeba genderu, ale nebo třeba i stravy, že se jako mladí lidé daleko více hledají. Mě by jako zajímalo, kde je ta hranice, právě kdy ten člověk se dokáže s někým propojit a najít tu inspiraci na sociálních sítích a médiích a kdy ho to naopak rozstřeluje a daleko více se ztrácí v té vlastní identitě a jak vlastně tu gramotnost toho hledání, nejenom informací, ale především toho nějakého vlastního já u těch převážně jako mladších lidí, jde nějak jako právě regulovat nebo nasměrovat. Jako kde je ta hranice mezi tím, kdy to spíš pomůže a kdy už to škodí a ti lidi se ztrácí daleko víc než dřív? Děkuju za otázku, to je těžká. To je těžká, protože to je strašně subjektivní. Jo? Jako já mám i obecně pocit, že generalizovat obecně mladý lidi je těžký, protože já dělám některé formáty, které říkám, že dělám spíš pro ty dospělejší, ale oni na ně koukají 12-letý, který je chápou často líp než ty dospělí. A myslím si, že s tímhle je to podobný. Obsah, který někomu může pomoct, inspirovat ho, tak druhýmu může vlastně nějakým způsobem komplikovat život, když to řeknu takhle. Proto některý influenceři jsou si často nejistí, protože nevědějí, jak ten jejich obsah vlastně rezonuje. A on někdy rezonuje dost rozdílně u různých skupin diváků. Někomu může pomoct, někomu může zamotat hlavu v úvozovkách. Vím, že to řeší hodně teďka moje kamarádky, které jsou mámy a sdílejí určitým způsobem svoje děti, výchovu a tak dále, s tím hodně bojujou. Nedokážu říct, a je to asi vyloženě jenom na tom, aby se ten divák dokázal vybrat a dokázal, což v pubertě je strašně těžký, ale dokázal se sledovat, co to na něm zanechává. Já jsem třeba zjistil v jeden čas, že když jsem otevřel Twitter, měl jsem dobrou náladu, když jsem ho zavřel, měl jsem hroznou náladu. A v tu chvíli mě to donutilo k tomu, hele, tak já si musím prostě proměnit to, koho sleduju. Musím si vyházet některé účty, musím si přenastavit nějaké nastavení toho, co vidím v tom feedu, protože to takhle nejde. A myslím si, že i tato jako emoční hygiena, když to řeknu takhle, je docela důležitý téma, protože není úplně od věci, no, sledovat, co s náma ten obsah dělá. Jestli to nějak regulovat, najít hranici, nemyslím si, že to jde. A že to je vyloženě na tom vztahu divák a tvůrce. Jak moc je zodpovědný tvůrce,
jestli třeba nějaká influencerka nedává nějaký dietní tipy, i když na to nemá žádnou odbornost a opravdu některým lidem to může způsobit nějaký zdravotní potíže. Nebo naopak, když sdílíš něco, co třeba někomu naopak může pomoct a ty mu můžeš dát nějakou radu. Těžko se hledají ty hranice mezi tím. No. Tak my se budeme věnovat dalšímu tématu, aby jsme nezůstali jenom u toho youtuberství a posuneme se k tématu Kovyho mediální ring, to možná někteří znáte, to je vlastně taková aktivita, projekt Jednoho světa na školách od Člověka v tísni. Možná jste to někteří viděli, existuje to v podobě videí, v podobě i vlastně tištěné publikace s různými jako materiály a podobně. No a mě by zajímalo, ono se to týká mediální gramotnosti. Jaká je podle tebe mediální gramotnost, dejme tomu mladých lidí, jestli jsou schopní se zorientovat, dejme tomu třeba v dezinformacích, mediálním obsahu, a jestli se s tím dá něco užitečného, pozitivního jako dělat? Jestli jsou nějaké cesty, jak třeba tu gramotnost zlepšit? Já myslím, že základní pravidlo je pochybovat. Pořád. Vo všem. A asi zároveň si možná i vybrat některé zdroje, na který víte, že je spoleh. Na který víte, že je spoleh, protože už jste si tam několikrát přečetli informaci, která se potom neprokázala být jako nepravdivá, jako falešná, kterou potom někdo někde vyvracel. Takže pro mě je docela důležitý mít nějaký určitý pilíře, na kterých trochu stojím a můžu se na ně spolehnout. Vím, že je to kvalitní žurnalistika, že je to dobře odvedená práce, že zatím jsou primární zdroje, které jsou zpracované. V tom článku najdu odkazy. Vím, kdo to napsal, můžu ho kontaktovat, není to anonymní server. Tohle všechno jsou vlastně docela důležitý pravidla. A o tom byl trochu i ten pořad, co jsme s Člověkem v tísni jedním se tam na školách dělali, a to bylo hlavně o tom, aby si lidi kladli otázky, když vidějí různý články, jako kdo je napsal, pro koho jsou určený. Často se i možná trochu zamyslet, co to je za mediální dům, kdo za ním stojí, jestli nemá nějaký zájem a tak dále. Ale já třeba funguji trochu jinak, když si sám vstřebávat informace a jinak, když dělám video. Když si sám vstřebávat informace, mám nějaký zdroje, ze kterých čerpám, rozšiřuje mě to moje obzory, vím, že jsou to novináři, na který je spoleh a jsou tam různý názory, takže nespadnu do nějaký názorový bubliny. Ale když dělám video, tak cíleně hledám i ty vyhrocený v úvozovkách weby, kam bych jinak nešel. Možná, jak se často přezdívá, ty dezinformační weby, kde jsou často informace, které se později prokážou být jako nepravdivý, jako vyvrácený, protože potřebuju znát celý to spektrum těch informací, jaký jsou prostě názory a pohledy ze všech možných stran. Nejhorší, co se vám může stát, podle mě v tenhle moment, je to, že točíte to video a máte vyloženě jednostranný pohled na tu věc a neznáte ani tu druhou stranu mince. Já vždycky říkám, že to bude subjektivní a ono to vždycky bude. Já nejsem veřejnoprávní médium, lidi chodí na kanál, který má stejnou přezdívku, jako mám já, takže musí očekávat, že tam budu tak nějak říkat, jak já tu situaci trochu cítím a jak já nahlížím třeba na nějaký témata. Ale zároveň se snažím, aby v těch videích bylo akcentovaný, že ty názory jsou pestřejší a že to není žádná univerzální pravda, kterou já bych měl a těm lidem jí tam jako hlásal. A jsem vlastně rád, že mám komunitu, která je často schopná mi dát zpětnou vazbu, kvalitní. Je schopná mě opravit, je schopná kriticky přemýšlet i nad tím, co jim říkám já, i když na mě můžou koukat delší dobu, tak na to nekoukají nekriticky a to je důležitý. Takže podle mě být trochu kritický, pochybovat, pro sebe si vybrat pár nějakých médií, na který je spolehnutí, kde dělají dobrý novináři a který za sebou mají třeba už nějakou minulost, u kterých víte, že se dočtete něco s kontextem, a trošku opatrněji potom koukat, když projíždíte ten feed a máte tam různý odkazy na články a vidíte často jenom titulek a jenom perex. Často rozkliknete článek, zjistíte, že ten článek je úplně o něčem jiném, než byl ten titulek. Že vlastně ten titulek může být zavádějící. A to já si často pamatuju se sloní pamětí, když se mě to na nějakém webu stane, a potom mu vlastně hrozně málo věřím. Takže mě se to i osvědčuje v tomhle tom, že když zjistím, hele, ten to je zavádějící titulek, tak potom jsem už velmi opatrný s tím, co vidím z toho daného webu. Takže není i občas špatný se udělat takovýhle check, když vám něco přijde možná až moc fantastický, až moc senzační, až moc nesmyslný, není špatný to rozkliknout a podívat se na to. Uvolnili se v publiku dvě místa, pozve diváky, drazí diváci z N2. To už bylo všechno, co jsem chtěl říct k této otázce, ale pokud byste chtěli přijít, jsou tu dvě místa, nejrychlejší vítězí, ale nahoře, jo, oni už jdou, tak nic. Zůstaňte sedět. Bych ještě zůstal u té, možná u té mediální gramotnosti. Problém je, že vlastně ve školách se neučí mediální výchova jako samostatný předmět. Jak se na to díváš? Myslíš si, že si zaslouží tohle téma být samostatným předmětem, jako je matika, jako je prostě čeština, jako je přírodopis, anebo prostě věříš tomu, že je lepší to integrovat do těch jednotlivých předmětů? Takže když se učí matiku, no tak tam přidám něco z té gramotnosti. Jak se na to díváš?
No tak když se koukneme třeba na přístup ministerstva teďka, jak přemýšlejí o těch rámcových vzdělávacích programech, tak oni hodně jedou ty cross-předmětový vize toho, že prostě ta věc se možná nebude učit tady, ale mezi tím se bude učit v občance a mezi tím se bude učit v dějepisu, že to vlastně bude všechno prolínat dohromady. Těžko říct, jak moc je to realizovatelný, nevím. Jestli to má být samostatný předmět, záleží. Věřím, že některý učitelé jsou to schopní projet prostě klidně v rámci nějaký občanky nebo něčeho, protože mají třeba schopnost to nějak jako rychle předat. A mediální gramotnost obecně je velmi kontroverzní. Pro spoustu lidí se to spojuje s nějakou propagandou, s tím, že tam učitelé budou hlásat nějaký správný a nesprávný názor. Si nemyslím, že takhle musí mediální gramotnost vypadat. Prostě tam opravdu stačí popisovat nějaký základní fenomény, jak náš mozek uvažuje, jak zpracovává informace, kde dělá chyby. A právě třeba to, co jsme zmiňovali v tom projektu s jedním světem na školách, být prostě kritický, klást si otázky. Nevím, jestli na to musí být samostatný předmět. Věřím, že by se to dalo i projet, ale musí to mít svoje místo v těch osnovách a hlavně potom na těch školách, no, aby se to tam dostalo. My u nás na univerzitě říkáme zdroje, zdroje, zdroje. Uvádějte zdroje. Tak když už se bavíme o mediální výchově, tak co by si doporučil zájemcům o mediální výchovu, případně učitelům? Jaké zdroje vhodné, protože my máme dobrou zkušenost s tím, důvěryhodné zdroje, máme dobrou zkušenost s tím, že právě výstup některých osobností v online prostředí, kteří doporučují třeba nějaké zdroje, má docela dobrý dopad, dobrý vliv. Obecně já věřím na primární zdroje. Mám občas trochu problém, že v článku je zmíněná nějaká studie, ale vlastně tam není odkaz, kterým se můžete na tu studii prokliknout a zjistit, jako kdo ji udělal a tak dále, že tam máte tu možnost se jako dostat. Takže obecně já cením zdroje, u kterých se můžu prokliknout do toho původního obsahu, ze kterého ten daný třeba článek čerpá. To je pro mě důležitý. Ale jinak, že bych jako konkrétně měl nějaké doporučení, asi nemůžu říct, no, že bych se dokázal takhle dát hlavu na špalek za nějaký jedno médium, taky nemůžu. Takže to je asi potom na těch učitelích, aby našli nějaký konkrétní. No, tady bych se netroufal radit. Dobře, děkuju. Já teď možná se trochu vrátím k tématům, které jsme tady řešili už v minulosti při našich setkáních. Měli jsme tady zástupce novinářů z veřejnoprávních médií i ze soukromých a mluvili jsme, a vlastně by mě zajímal tvůj názor, mluvili jsme o tom, jak vůbec se mají aktivní novináři nebo lidé působící v médiích chovat na sociálních sítích. Jestli to, co píší třeba na svůj osobní profil na Facebooku, je jejich soukromá záležitost, nebo je to nějakým způsobem souvisí s jejich veřejnou prací novináře, tak by mě zajímalo, jaký máš na to názor, pokud jde o roli novinářů na sociálních sítích. No tam je zajímavá dynamika teďka, že vlastně některé účty, například Jsem v obraze, což dělá Johanka, to skvělý účet, který v podstatě jakoby informuje o tom, co se děje ve světě na Instagramu, ale to je v podstatě účet, který funguje v podstatě jako zprávařský, ale je za ním jedna tvář a je vlastně názorovej, dá se říct. Je to v podstatě publicistika, což je zajímavý přerod. Pro mě, když jsou to veřejnoprávní novináři, nastává někdy trochu problém v tom, že nevím, jestli to trochu nediskredituje tu práci, nebo jestli potom pro mě je ten člověk dostatečně jako uvěřitelný v tom, co říká v tom veřejnoprávním médiu. Je to podle mě dost složitý a myslím, že spousta i veřejnoprávních novinářů by mohla uplatňovat pravidlo 5 minut a zamyslet se, než něco pošlou do éteru, protože občas na to zůstávám fascinovaně zírat. Takže já si myslím, že je to potom na všech těch médiích, aby to nějakým způsobem ukotvili. V některých časopisech, v některých novinách mají i pravidla pro ty novináře, co už je přes čáru a neměli by psát. A do čeho by se zhruba tak měli vejít. Velká výhoda pro podle mě lidi, jako je právě třeba ta Johanka, co dělá Jsem v obraze, pro člověka, jako jsem já, který si vlastně točí videa trochu o čem chce, tak tam ty bariéry třeba nejsou takhle striktní. Ale myslím si, že pro spoustu diváků to potom může být, pokud jsou třeba v jiném názorovém táboře, tak pro ně může být složitější pochopit, že to, že ten člověk má jiný názor, neznamená, že je prostě nedůvěryhodný v úplně všem. A obecně to je na sociálních sítích problém, že máme pocit, že kdo má jiný názor, byť jen trochu než my, tak je vlastně hned náš nepřítel. Je v tom druhém táboře. Ten nepřítel, kterýmu se musíme jako postavit, což je taky strašně jako toxický. Takže taky záleží, jestli je to veřejnoprávní, jestli je to soukromý, ale pravidlo 5 minut bych rozhodně upřímně doporučil. Dáme zase prostor publiku, takže je nějaký dotaz a už tam vidíme, tady zvednutou ruku vidím. Mám to zapnutý. Ahoj, prosím tě, já jsem se ptala už na tu hudbu předem, a protože už musím utíkat a po cestě bych se ráda poslechla ten playlist pro Alenku Schillerovou, tak já to nemůžu najít, ale. No tak to je ovšem prekérní situace.
Ne, prosím vás. Ten můj Spotify účet Kovy, to je shameless plug opět. Je možný, že by už to tam nebylo? To snad ne. Nevím, je to možný, ale já tam to je spíš tak, to byla recese. Já spíš doporučuji můj playlist měsíce, kam sice tady naposledy v dubnu koukám, ale jednou za čas tam přidám nějaký songy, který mám rád. A no, já už to asi taky nenajdu. Ale myslím si, že to tam je někde. Kovy shameless bla bla. Shameless plug? Ne, plug. To je jenom to, co tady dělám. To je jenom, že propaguju tady svůj playlist. To je shameless plug. Ty jsi hledala shameless plug. Počkej, to ne. To je něco top 10 Aleny Schillerové, nebo něco takový, nebo top 20? Nevím. Jo, já myslím, že na Spotify není moc tracků Aleny Schillerové, takže to vyjede jen ty playlisty. Nemyslím si, že by měl nějakou rapovou kariéru ještě zatím. To přijde. Tak děkujeme za dotaz. Je nějaký další stejně seriózní dotaz, jako byl teď? Ano, máme tady zájemkyně dvě. Dívej se doleva, jestli já koukám pořád do středu. Tam se chudák určitě někdo, no jo, tam se, jsou tam. Tady už máme dva dotazy. Tak ahoj. Ahoj. Já se chci jenom zeptat, co tě vedlo k tomu vůbec začít točit na YouTube a jak to brala tvoje rodina, jestli nějak neodsuzovali, nebo jestli jim řekl, hele, točím na YouTube. Nebo to bylo jako takové tvé tajemství a vůbec i ve třídě, jestli tě za to třeba nějak mohli i šikanovat nebo vysmívat se? Některým youtuberům se to stávalo, mně naštěstí ne. Já jsem to rodičům nejdřív neukázal. To bylo jako jednoduché řešení. Asi půl roku nevěděli, že něco natáčím, stejně jako mýmu komentování Minecraftu by těžko porozuměli. Ale když jsem udělal první parodii, tak tu jsem jim zkusil pustit a všiml jsem si, že se smějou. Takže jsem si říkal, tak to je fajn, že to baví i moje rodiče a ne asi jenom ty diváky. A od té doby jsou moji největší fanoušci a strašně je podporují a mám v nich velkou oporu obecně i v životě, za což jsem strašně vděčný. Vím, že ne každý má to štěstí. Ještě tam bylo něco. Ty jsi to taky zapomněla. Ideální, ano, ano. Vítejte. Já už jsem chtěl říct, vítejte tady na konferenčním skladání sklerotiků, ale opět se tu scházíme, už nevím, kolikátej ročník, ale to nevadí, pojďme na to. Cože... Co tě vedlo k tomu, abych vůbec točil? Co mě vedlo k tomu, abych točil? Já si to pamatuju. Sloní paměť závidím velmi, já jsem roztěkanej. Co mě vedlo k tomu, no tak nuda to byla zpočátku. My jsme se nudili mezi základkou a střední, kde byly zhruba 4 měsíce, kdy jsme neměli s kamarádem moc co na práci a začali jsme točit Minecraft a pak už se to nějak tak vrstvilo postupně až do dneška. Takže z nudy to vzniklo. Nudit se občas není špatný. Tak a teď máme ty otázky, že jo, konečně tamhle byli, tady. Ano, tamhle byli vlevo. Tak ahoj. Ahoj. Já se chci prosím tě jenom zeptat. Už jsem to tam asi pokládal, tu otázku i na slide, ale nevím, jestli se k ní dostane. Já jsem shodou náhod dneska byl na přednášce na Přírodovědecké fakultě, kde se řešila kybernetika a nějaká kybernetická bezpečnost a sociální sítě mimo jiné. A já sleduju tvoje videa už dlouho, už od Gameballu a v poslední dobou, když se dívám na ty videa, tak jsou velmi jako poučné a velmi edukativní, což nám i zmiňují tady docenti. A akorát mě trošku zaráží, jestli ty jsi někdy řekl, trošku jako filozofickou otázkou, jestli jsi někdy zastavil nad tím, co děláš na tou tvorbu a neřekl jsi, že třeba ty máš tak silný vliv, což jako máš velmi silný vliv na těch sociálních sítích, tak jestli to, co ty říkáš, ty jistě považuješ za správný názor, ale jestli jako nemáš obavu z toho, že máš tak velkou sílu, že můžeš ty lidi ovlivnit, bys mohl ovlivnit i špatným směrem. Nějakým etickým nebo nějakým edukativním. No a proto tolik přemýšlím nad tím, co dělám a co říkám. Jako no, a mám pocit, že mě to někdy až trochu kreativně svazuje, protože ten tlak je takovej, že člověk to spochybní 6x před tím, než to tam vlastně pošle a dá. Ale já se snažím to v těch videích říkat, že to prostě tohle není žádná univerzální pravda, tohle je samozřejmě můj jako pohled. A často věřím, že ty lidi to tak neberou. Vnímám to i z toho, že jsou často jako docela kritický k tomu obsahu, který vnímají. A se tam něco objevilo, já tady se snažím vážně odpovídat, prosím vás. Nepokoj tady v aule, v N2 určitě taky, já vás vidím.
Takže jasně, že ty obavy jsou a jasně, že ta tíha na těch ramenou někdy je taková až svazující a trošku nostalgicky vzpomínám na ty doby, kdy jsem nemusel vůbec přemýšlet nad tím, co jsem říkal a mohl jsem si v podstatě tam tak jako přidávat cokoliv a teďka už nemám tenhle ten pocit a je to občas trochu komplikovanější teďka tvořit s tímhletím. Ale věřím, že skrz tu tvorbu, kterou dělám, kterou se prolínají různý věci, jako třeba kritické myšlení, který je, věřím, nějak tak protčený spoustou videí, různě jako generační nedorozumění, ale snažím se tu tvorbu pojímat spíš tak, aby spojovala, nebo minimálně byla takovým určitým mostem. Věřím, že třeba i ta účast ve Stardance mohla být trochu most, který pomohl některým lidem pochopit, že vlastně ty influenceři nejsou tak nějaký divný lidský druh, ale že vlastně můžou i trochu vypadat jako lidi někdy, kdy se hodně snaží. No, takže no, těžko se na to odpovídá. Trávím nad tím hodně času, tím přemýšlením, ale dělám, co můžu. Dělám, co můžu. Tak jenom, přátelé, pro informaci máme posledních asi 8 minut diskuze a potom to uzavřeme, takže dáme ještě posledních několik dotazů. Možná, ano, tam ještě dotazy z publika. Kolega byl první, jo? Protože tam jsem ještě viděl kolegyni. Já bych měl takový dotaz na směřování sociálních sítí a technologií. Ty jsi vlastně říkal, že to vnímáš pozitivně, že ta mladá generace už si vesměs uvědomuje, jaký to na ně má vliv a že tam je nějaký algoritmus, že se jim snaží něco prodat. A tak mě napadlo to propojit, vím, že jsi milovník seriálu a možná jsi viděl Černý zrcadlo, tak jestli třeba není nějaká takováhle jako vize, které se fakt bojíš, co by mohlo nastat v souvislosti s těmi sociálními sítěmi nebo technologiemi. No to já miluju tyhle dystopické věci, protože se u nich bojím a často říkám, tohle se určitě stane. A ono něco z toho se možná stane, něco z toho už se děje, třeba sociální kredit v Číně tam frčí o 106. Není nezajímavý o tomhle si občas zapřemýšlet, ale člověka to může občas až trochu poslat do nějaký deprese, kdy si myslí, že prostě celý svět směřuje do záhuby a bude to hrozný, což si taky nemyslím. Myslím, že se v tom nějak zorientujem. Teď v poslední době bylo zajímavý třeba, jak Mark Zuckerberg mluvil o svém metaverse. Tak to mně přijde hodně creepy, že budeme všichni ve virtuální realitě. Je to možný. Pokud v ní budem, já tam budu taky. Budu tam tvořit něco někde, jestli mě tam najdete, nevím. Ale já se snažím se nebát těch nových věcí. Minimálně jako spousta lidí automaticky, když je něco novýho, tak už je podezíravá, ale mám pocit, že v tu chvíli, když si člověk řekne, že je na něco starý a nebude se tomu snažit porozumět, tak už mu začne ujíždět ten vlak, který pak je těžký doběhnout. Takže já i na TikTok často koukám, jenom jako observátor, který ho zajímá, jak to prostředí funguje. A nesnažím se toho nějak bát, to asi ne. Ale bojím se docela často. Ale spíš potichu. Jinak jsem optimista na hlas. Máme ještě jeden dotaz tamhle nahoře. To jsou asi ty slečny, které se chtěli vyfotit a už odcházejí. No tak to je mi líto, bohužel. Photoshop to zachrání. Ahoj. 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 Já bych se chtěla zeptat. Já mám... pardon. V pohodě, dobrý. Mě by zajímalo, jak se stavíš k tomu, když se objeví někdo, kdo říká třeba, že český YouTube nemá žádný kvalitní content, není tam nic zajímavého a pak se třeba objeví někdo nebo nějaký YouTuber řekne, že ano, ale máme Kovyho. Tak jak právě ty sám se k tomu stavíš? No to je úplná hovadina, že jo, samozřejmě, protože tam je tolik lidí, kteří dělají super věci, že mě to vždycky hrozně zamrzí, ale jako myslím, že dneska s Mikýřem a to, co dělá Luke Free, že točí Petr Mára, je tam strašně moc obsahu, který je zaměřený třeba na automobilový průmysl a tak dále. Jako myslím si, že tam je vlastně strašně moc kvalitních lidí, který ale věřím, že už teďka ty lidi vnímají, že tyhle doby už jsou snad pryč a že už si lidi uvědomují, že to je trošku komplexnější svět, než že tam je 20 nějakých tvůrců a jeden z nich o něm někde slyšeli, tak si nemyslí, že je tak jako hrozný, jak ty ostatní. Takže to už si myslím, že je snad pasé tohle trošku. No, věřím tomu. A samozřejmě těch tvůrců dobrých je tam víc. Akorát když někdo točí let's play, tak není třeba tolik vidět pro ty starší diváky. Děkuji za otázku. A máme teda poslední? Máme ještě určitě možnost z publika. Úplně vpravo. Úplně vpravo, tamhle. To už tamhle. Je odkrvená ruka. Trošku. Tak já bych se chtěla zeptat, co, jelikož tvoříš na platformě YouTube a všechny platformy mají samozřejmě své pravidla, tak co si myslíš o tom, že poslední roky se ty pravidla hodně zpřísňují, co se týče orientace, genderu, rasy a jiných takových větších témat, jestli už to někdy jako není skoro až cenzura a jestli nás to spíš neomezuje, než aby nám to pomáhalo?
Já jsem tvůrce, já jsem hráč na hřišti a musím hrát podle pravidel, které jsou nastavené. To se jako nedá nic dělat, já o tom můžu natáčet nějaký videa, můžu se veřejně stěžovat, že se mi nelíbí, jak ty pravidla fungují, ale ve výsledku, pokud na tom chci nějakým způsobem fungovat, tak se musím přizpůsobit. Nedávno to řešil slovenský youtuber Ducklock, který v podstatě tohle to říkal, že jo, chápu, je to prostě, je to oprus, je to čím dál tím složitější, ale YouTube je pro mě platforma, kterou zatím nic nedokázalo adekvátně nahradit a proto já tu dál budu, ale budu muset hrát podle těch pravidel. Jsou i různé alternativy, přes Patreon na nějaké různé placené formy můžou ty tvůrci tvořit i bez závislosti na nějaký konkrétní platformě, to je podle mě super trend, který se teďka ukazuje, takže ohledně toho jsem docela optimistický a jestli to může přerůst, samozřejmě, že to může přerůst a já si myslím, že jako to už chvílema přerůstá na univerzitních kampusech někde a tak dále. Trošku mě znervozňuje to, že to vypadá, že když má někdo jiný názor, tak s ním nechcem debatovat, ale chcem ho stišit a takhle, ale nikdy jako svobodná společnost nemůžeme fungovat, protože je jasný, že máme různý názory a musíme mezi sebou o nich být schopný debatovat a v momentě, kdy tuhle schopnost ztratíme, tak si myslím, že to špatně dopadne. Je to taková utopická vize možná některých lidí. No. Já otevřu ještě úplně v posledních pár minutách téma, je docela důležité a závažné, i když si uvědomuji, že se mu můžeme věnovat jen velmi krátce. Kovy řeší dějiny, tvůj vhled do způsobu, jakým způsobem se učí dějiny nebo moderní historie na školách a možná to vzobecním i tvůj pohled na současné školství, když už se nacházíme na pedagogické fakultě. Někdy se tvrdí, že je zastaralé, že učitelé buď neumí učit nebo učí pořád stejně, tak jakým způsobem i po té zkušenosti, kterou máš, třeba s tím, jakým způsobem se díváme nebo učíme historii, jaký je tvůj názor na české školství? Kovy řeší dějiny byl dokument, co měl takový tři fáze. V té první my jsme vlastně vykopli skrz YouTube do tohle, jste studenti, nejste spokojení, jaký máte názor, napište nám, dejte nám vědět a my za váma přijedeme se štábem a kamerou a natočíme vás. Takže my jsme takhle byli na 8 různých školách, kde nám ty studenti říkali, co jim třeba úplně nevyhovuje, co jim chybělo, proč ta základka střední třeba ohledně dějin nebyla úplně koherentní, protože začali znova opakovat to, co už se učili předtím a tak dále. To byla první fáze. Byl jsem hrozně rád, že v té druhé, my jsme naopak jezdili za učitelema, který to dělají skvěle. Takový ty motivovaný prostě lidi, kteří mají tu energii a úplně vidíte v těch očích, jak je to jejich životní poslání, jak je to strašně baví a chtějí to dělat. A je to práce, kterou chtějí dělat a je to strašně znát. A já jsem měl možnost takhle prosedět pár hodin školních a u všech jsem si říkal, já se chci vrátit zpátky do školy. To byl vlastně tak super zážitek, že já jsem najednou začal mě úplně chybět to, že sedím v lavici. Až takhle to bylo silné, ano, pro mě. A jsem rád, že i v tom dokumentu bylo ukázané, že některý učitelé to očividně zvládají a na některých školách to očividně jde. Což samozřejmě zvedá otázku, proč to na jiných nejde. A proč některý učitelé tvrdí, že to nejde. Nám mnohokrát říkali, že to nejde kvůli osnovám, které už dávno neexistují a tak dále. Takže to zvedlo spoustu zajímavých otázek, se kterými jsme potom šli za různýma odborníkama. Byli jsme i na pražské pedagogické fakultě a nakonec jsme byli i u ministra. Takže je to trochu taková sonda, ze který bohužel možná nevyplývá moc nějakých odpovědí, ale je to minimálně super pro lidi, kteří třeba nemají tak blízko tomu školnímu prostředí, že mají možnost se optikou studentů, učitelů, ředitelů i různých teoretiků a didaktiků podívat na to, jak to prostředí jako vypadá a minimálně ho třeba trošku líp pochopit. Že málo kdy v těch dokumentech zaznívají názory studentů, obecně mám pocit. Dobrá, jak se ti u nás líbilo na pedagogické fakultě? Líbilo se mi tady moc, děkuju. Já jsem přiběh ještě z oběda, ale jsem velmi potěšen a no, tím, že vás tu tolik prostě, to je neuvěřitelný, to je hrozný. Já jsem úplně mimo komfortní zónu tady s váma, ale doufám, že jsem to dokázal dobře zamaskovat a ne, opravdu si moc vážím toho, že jste dneska přišli, jste si udělali čas, moc to pro mě znamená. A N2, příště vy ve Switch. A příště to budete vy. Ne, budu se těšit, že třeba ještě někde, nikdy se tady vyskytnu a děkuju moc za pozvání. Děkuju. Tak, děkuju.